vás v podcastu o minimalismu, osobním rozvoji, o cestě k životnímu štěstí, o sebevědomí i soběstačnosti, o svobodě, o vztazích, pozornosti i o cestování. Já jsem Helena Prausová a je mi ctí, že jste si pustili právě můj podcast. Dnešní epizoda bude ve znamení základu. Berte ji jako seznámení s pojmem minimalismus. Pokud o něm ještě moc nevíte, uděláte si jasnou představu. A jestli v něm už nějakou dobu jedete, můžete objevit nové pohledy, aspekty a témata, která s minimalismem souvisejí a třeba vás ještě nenapadlo je prozkoumat. Tak pojďme na to. Pokud bych vám chtěla dát nějakou definici minimalismu, byla by to tato. Minimalismus je snaha zbavit se nepotřebného, abychom si udělali prostor pro to důležité. Obě části té věty jsou důležité. Běžný názor na minimalismus je ten, že jde o snahu žít s co nejmenším počtem věcí. To je ale příliš zjednodušený pohled a není rozhodně komplexní. V mé definici je zbavit se nepotřebného. Tedy odstraňujete ty věci, myšlenky nebo třeba návyky, které vám neslouží, které nepřinášejí do vašeho života hodnotu. Druhá polovina definice, udělat si prostor pro to důležité, je snad ještě významnější než ta první. To je ten hluboký důvod, proč redukovat množství svých věcí. Je hezké, že po minimalizaci máte doma větší pořádek, hezčí vnitřek šatní skříně a srovnané hrnečky v polici. Nezlehčuju to, to je dobré a důležité. Ale ten hlavní důvod, proč redukovat, je vytvoření prostoru fyzického i mentálního, snížení zahlcení a stresu a díky tomu všemu obnovení schopnosti vnímat to, co máte a o čem ten život opravdu je, protože ten se má užít a nejen přežít. Tedy primárním cílem v minimalismu není mít málo věcí nebo mít čistější hlavu. Tyto cíle jsou jen prostředkem k tomu, abyste měli čas a energii na život sám. Třeba tolik neuklízet a hrát si s dětmi. Nerozčilovat se kvůli povalujícímu se prádlu a raději se zeptat partnera, jak se dnes měl, a mít čas poslechnout si odpověď. Nebo místo pocitu, že musíte stihnout tolik povinností a společenských závazků, vědět, že jste to vy, kdo rozhoduje, čím naplníte svůj čas a komu věnujete svoji pozornost. Kdyby se toho na nás dnes nevalilo tolik a byli bychom schopni použít úplně obyčejný selský rozum, žádný minimalismus bychom nepotřebovali, žádnou definici, nálepku nebo alternativní životní styl. Prostě bychom jednali. Věděli bychom, že je cennější strávit čas se svými blízkými a neřešit, co si o vás dnes povídali kolegyně. Nebo že je nesmysl vlastnit a starat se o věci, které nepoužíváte. Plýtváte tak totiž penězi, svým časem i prostorem, za který platíte hypotéku, nájem nebo možná paní na úklid. Na minimalismus se můžete dívat také třeba následujícím způsobem. Omezujete vše zbytečné a tím zdůrazňujete to podstatné. Když toho máte doma nebo v hlavě moc, ty krásné věci a myšlenky tam snadno zapadnou. Zbavíte-li se balastu, vyniknou. Vyzdvihnete je, oslavíte, dáte na ně důraz, dokážete si uvědomit, co máte. Pojem minimalismus je známý z umění a architektury, kde se soustředí na jednoduché tvary, čisté linie, funkčnost a jednoduchost. Kořeny minimalismu jako životní filozofie byste našli ve starých východních směrech, třeba v buddhismu, který nabádá k odstupu od materiálního vlastnictví a ke spokojení se s málem, ke skromnosti. Současný minimalismus je reakcí na konzumní životní styl a na materialistické vnímání života, které se rozvinulo hlavně po druhé světové válce. A v současnosti ho ovlivňují také snahy o udržitelnější život, o bezodpadovost, digitální minimalismus a další fenomény dnešní doby. Minimalismus se někdy nazývá vědomou skromností. Jde tedy o skromný a střídmý život v některých ohledech, který si ale zvolíme. Ta skromnost není vynucená okolnostmi, třeba nedostatkem peněz nebo možností. To ale neznamená, že minimalista nemůže být velmi bohatý a užívat si luxusních výrobků a cestovat.
Minimalismus se běžně dělí na fyzický a mentální. Já tohoto rozdělení teď využiju pro přehlednost a na obě ty části se podíváme. I když, jak se dozvíte, zcela oddělit to nejde. Naopak, jedno velmi podporuje druhé. Asi je vám jasné, že ve fyzickém minimalismu jde o věci. Věci jsou radostí i prokletím dnešní doby. Nikdy dřív jsme neměli k dispozici tolik rozmanitých a tak dostupných předmětů. My už ani nemusíme vytáhnout paty z domu, věci přicházejí za námi. Nabízejí se nám v reklamách, číhají v tisících obchodů a tváří se jako zaručený zdroj štěstí a spokojenosti. A tak si je pořizujeme a vůbec nepřemýšlíme o tom, jestli je vůbec potřebujeme. Přibývají a přibývají, až jednoho dne zjistíme, že sloužíme my jim, nikoliv oni nám. A pak přichází zahlcení, přetížení a chaos. Když si nedáme pozor, nebo nepřijde žádný impuls, který nás donutí si uvědomit, hele, víš, že jsou to jen věci? Kusy materiálů různě tvarovaných a pospojovaných, které slouží ke konkrétnímu účelu? Pak můžeme v omylu, že věci jsou důležité, promarnit celý život. Ano, věci jsou důležité pro zajištění přežití, zdraví, spokojenosti. Třeba oblečení nám kromě zamezení smrtelného podchlazení umožňuje i společensky žít a setkávat se s lidmi. Ale věci jako takové nás šťastnými neudělají. Je to klišé, ale zkuste se nad tou větou opravdu zamyslet. Věci vás šťastnými neudělají. Fakt jste šťastnější, protože si pořídíte větší televizi, která je zase o něco chytřejší. Takže už si Netflix zvládnou najít i sami děti. Nebo ten dobrý pocit vězí v něčem úplně jiném. Třeba, že jste tak dobře zajištění, že ta drahá televize pro vás absolutně není problém. Pak je ten nákup jen vyjádřením, že máte dostatek peněz. A možná by stačilo nechat si televizi stávající a dokázat si plně uvědomit, že jsem na tom finančně dobře. Na chvíli blaženě spočinout v tom pocitu a je to. Tohle je příklad minimalistického smýšlení. Ta stará televize funguje a možná není ani zas tak stará, tak proč ji měnit? A ty ušetřené peníze můžete třeba šikovně investovat pro budoucnost. Když projdete kolem té nové televize, řeknete si, můj život je fakt lepší než dřív, protože tady tenhle hezky zpracovaný kus plastu kovů a kdo ví, čeho všeho ještě stojí? Asi ne. S tímhle souvisí jeden fenomén. Říká se mu hedonická adaptace. A je to prostě o tom, že si na věci i úspěchy zvykneme. Když to přijde, jsme nadšení, šťastní a těsně před dosažením té mety nebo před nákupem máme pocit, že až k tomu dojde, až se to povede, všechno se změní a život bude růžový. Jenže ono se zase tak moc nezmění, předměty zevšední a na úspěch si zvykneme. Naštěstí hedonická adaptace funguje i opačně, zvykneme si i na negativní zážitky a ztráty. Prostě to všechno časem vyšumí. A teď uvažte, jestli kvůli takovému krátkému pocitu radosti má smysl si pořád něco pořizovat. Nakupování je návykové. Ta radost a plánování, jak si budeme novou věc užívat. Ale když si dopředu uvědomíte, jak to dopadne po týdnu, po měsíci, tak k čemu to je? Teď jsem vám možná zkazila radost z nakupování. Za to se omlouvám, ale nemrzí mě to. Změnit váš názor na věci je konec konců mým cílem. Opravit váš vztah k věcem tak, abyste je viděli jako to, čím skutečně jsou. Věcmi. Hrozně se mi líbí anglický pojem stav. Je to hovorový výraz pro věci, krámy a přeneseně i blbosti a nesmysly. Jak výstižné. Ještě to tak pěkně zní. Stav. Rovnou v tom cítíte tu stížnost, tu těžkost. Stížnost na nepořádek a jak vás ty nadbytečné věci obtěžují. Ale dost jazykového okénka. Neurazte se prosím, že na vás něco opravuji. Myslím si prostě a vidím v praxi při práci s klienty, že je to potřeba. Vidím, jak je pro řadu lidí těžké zbavovat se věcí, pouštět je, přiznat si to všechno, o čem jsem tu doteď mluvila. Někdy je ten problém až nepřekonatelný a ta debordelizace bohužel nedojde k tomu šťastnému konci. Přemýšleli jste někdy, proč vlastníte věci, které vlastníte? K
čemu přesně vám slouží a jak ovlivňují kvalitu vašeho života. Řada věcí je nutná k přežití a životu ve společnosti. Potřebujete jíst, spát, zůstat zdraví a vydělat peníze. Důvody vlastnit tyhle věci asi nemusíme moc rozebírat. Další kategorií věcí jsou stále ještě velmi základní předměty, které už ale nejsou naprosto nezbytné pro přežití, ale přesto si bez nich život v naší společnosti nedovedeme představit. Patří sem běžné oblečení, základní vybavení kuchyně, nádobí pro přípravu jídla, servírování, postel, stůl, další základní nábytek. Patří sem třeba pračka, běžná kosmetika, auto, telefon, hračky, knihy nebo třeba závěsy na oknech. Jsou to předměty, které vám zajišťují základní komfort. Můžete díky nim vést zcela běžný způsob života. K tomu, abyste chtěli fungovat bez některých věcí z této kategorie, byste museli mít vážný nebo speciální důvod. Ve třetí a velmi široké kategorii už nenaplňujeme základní životní potřeby ani běžný komfort. Zde už se jedná o nadstandardní pohodlí, estetiku, záliby až luxus. Napadají mě třeba pokojové květiny, šperky, parfém, další auto do rodiny, prostírání na stůl, dekorace do domácnosti nebo třeba vybavení na sport, koníčky. Tyhle věci vám také více dovolí užít si některé situace. A některé věci se vám prostě a jednoduše líbí. Taky sem patří předměty, které vám umožní naopak něco nedělat, třeba sušička na prádlo. Kromě těchto základních 3 kategorií existuje ještě spousta dalších důvodů, proč se k vám věci dostaly a stále je máte. Třeba se vám něco náhle zalíbilo v obchodě nebo na internetu a s momentálním nadšením jste si to pořídili. Jiné věci zase máte proto, že si druzí lidé mysleli, že vy je potřebujete. Spoustu věcí kupujete pro jistotu a pro budoucnost, i když není vůbec jisté, že je v budoucnu skutečně upotřebíte. A mnoho věcí máte také doma nejspíš proto, že jste nikdy nepřemýšleli o tom, kolik kusů je potřeba. Propisky, kartáče na vlasy, kabely a nabíječky nebo třeba ručníky. Řadu věcí vlastníte i proto, že jste starý dosloužilý kus nevyhodili ve chvíli, kdy jste si přinesli nový. A pak je tu samozřejmě celá škála sentimentálních důvodů. Vlastníte dárky, které vám dali vaši blízcí, schováváte si suvenýry z cest, památky po dětech, když byly miminky, nebo zděděné šperky a vzpomínky na své dětství a studentská léta. Taky můžete vlastnit věci jen proto, že jejich cena byla zrovna velmi výhodná, nebo se k vám dostali úplně zadarmo. Hloupý dává, hloupější kdo nebere, že? A kolik z toho skutečně používáte? Natož kolik z toho potřebujete? O tom, jak se věcí skutečně zbavit, si budeme povídat třeba v některé z příštích epizod. Teď si řekněme, kolik toho tedy máte mít? Nebo kolik toho vlastní někdo, kdo si říká minimalista? Musíte si tak vůbec říkat? Rozhodně nemusíte. Nemusíte si říkat nijak, abyste mohli využít všech principů, které minimalismus nabízí. A také nemusíte řešit žádné přesné počty nebo se s někým porovnávat. Já propaguju minimalismus na míru. To znamená, že každý zredukuje své věci do takové míry, do jaké to jemu a jeho rodině vyhovuje. Tak, aby pocítil benefity toho zjednodušení a odlehčení, ale aby neměl pocit, že se musí nějak násilně omezovat. Jak si pak budete říkat, to už je zcela na vás. Každý z nás žije jiným způsobem, má jiné zájmy, priority, představy o životě i o tom, co znamená kvalitně prožitý život, o který nám tu jde. A tak se bude lišit i míra, do které zredukuje své věci. Co je pro jednoho nezbytná věc, to je pro druhého klidně naprostý nesmysl. Já sama nevlastním řadu běžných věcí, jako třeba oční krém, saponát nebo prostředek na mytí podlah, žehlicí prkno, kávovar, auto pro moji osobní potřebu, sako, kolo. Jiný minimalista třeba bude mít poloprázdný vzdušný byt, ale na lince se bude vyjímat pořádný kávovar. Pamatujete, jak jsem mluvila o hédonické adaptaci? Měli byste vědět, že i na málo věcí v bytě si časem zvyknete. To, co na začátku může být opravdu radikální změnou a několik dní nebudete po pořádném protřídění vašich věcí vycházet z údivu, jak je to doma vzdušné, i to se časem stane novou normou.
Zvyknete si, bude to pro vás normální stav, normální množství věcí, které používáte, o které pečujete, které kolem sebe vídáte. A vy postupně zapomenete, jak jste mohli vlastnit to všechno, co jste dříve vlastnili. A na konkrétní věci si ani nevzpomenete, natož aby vám něco chybělo. A dost pravděpodobně půjdete časem ještě dál. Přizpůsobíte se novému stavu a začnete vidět i ty jemnější věci a problémy. Začnete vnímat, které procesy nefungují ve vašem životě tak docela dobře. A pak přijde nová vlna zjednodušování, která už třeba nebude tak výrazná, ale rozhodně užitečná. Kdy bude hotovo? Jak to poznáte, když o počet věcí tu nejde? Celkem snadno. Prostě vám doma bude dobře. Úklid nebude velký problém. Rodina bude schopná a ochotná jakž takž udržovat pořádek. Budete mít kam pohodlně ukládat své věci. A když narazíte na něco, co nefunguje, někde se hromadí nepořádek nebo něco ve vašich denních rutinách drhne, budete vědět, že je potřeba to zase zjednodušit, zredukovat, změnit, dát důraz na to podstatné a odstranit zbytečné. Hotovo ale nebude nikdy. Můžete mít hotovo na pár let, ale až se v rodině něco změní, třeba práce, nebo počet dětí doma, ať už přibudou nebo vylétnou z hnízda, vaše záliby nebo samotný váš pohled na život, budete minimalizovat znovu. Minimalismus je cesta, ne konkrétní cíl. Pojďme se podívat na mentální minimalismus. Představte si, že jste se rozhodli zatočit s fyzickým nadbytkem a dát do pořádku svoji domácnost. Během procesu třídění věcí se ale začnete měnit i po psychické stránce. Abyste dokázali radikálně zredukovat množství předmětů, nutně musíte udělat stovky rozhodnutí, z nichž některá nejsou vůbec snadná. A to vyžaduje odvahu podívat se do svého nitra a být k sobě upřímný. Objevíte o sobě věci, o kterých jste neměli tušení. A s odlehčeným domovem si zároveň začnete být více vědomi mentálního zahlcení, které si nosíte v hlavě. Bude kontrastovat s čistým prostorem kolem vás čím dál více a vy začnete přirozeně redukovat i své závazky, povinnosti, činnosti i nepotřebná přesvědčení. Zatoužíte zapracovat na svých vztazích a dalších aspektech života. Stav naší mysli a stav prostředí okolo nás jsou jako spojené nádoby. Těžko potkáte někoho, kdo má doma šílený nepořádek, ale jinak je vyrovnaný, spokojený, úspěšný a neuštvaný. Svobody, kterou může minimalismus přinést, dosáhnete při zahrnutí obou jeho aspektů do svého života. Jdou spolu ruku v ruce, velice přirozeně. Setkávám se s tím, že ženy více řeší domácnost. Chtějí ji mít snadno udržovatelnou, láká je možnost ušetřit na zbytečných výdajích a vést i děti k pořádku a dobrým návykům do budoucna. Muži zase o něco více řeší tu duševní stránku věci. Po vybudování určité kariéry zjišťují, že nestrávili se svými rodinami třeba tolik času, kolik by byli rádi. A že možná jejich profesní vášeň je někde trochu jinde. Začínají přemýšlet, co omezit, co změnit a na co se naopak zaměřit. Tohle rozdělení rozhodně není nějakým pravidlem, všichni řeší vše, ale samozřejmě z pozice různých životních rolí přicházejí lidé k minimalismu různými cestami. A je to tak naprosto v pořádku. Pomineme-li tedy přetížení z množství věcí a s nimi spojeným nepořádkem, co je vlastně příčinou mentálního zahlcení? Je toho na vás prostě moc. Stejně jako máte příliš mnoho předmětů ve skříni a není možné v ní udržet pořádek, nelze si to takzvaně srovnat v hlavě, když toho tam máte moc. Žádná z vašich starostí a povinností nemusí být závažná, každou z nich třeba zvládáte řešit, ale dohromady máte pocit, jako byste bojovali s lavinou, která se nikdy nezastaví. Je dobré si uvědomit, že část těch povinností, starostí a závazků jste si na sebe ale naložili vy sami. Zcela dobrovolně a bohužel také zbytečně. Čisté množství věmu a myšlenek ale není jedinou příčinou přetížení. Přispívají k němu i následující záležitosti, nad kterými je dobré se zamyslet, jak to máte vy. Za prvé, možná neumíte s myšlenkami dobře pracovat. To není kritika, ale prostý fakt. Kdo z nás se učil, ať už přirozeně nebo vědomně, třeba konstruktivně řešit hádky?
Nebo pracovat s emocemi tak, abychom zbytečně nezraňovali sebe i druhé. Před kým třeba rodiče otevřeně diskutovali o starostech a svých vlastních chybách, aby se děti mohly naučit se s tímto v budoucnu vypořádat. A před kým to naopak spíše skrývali. Za druhé, netřídíte dostatečně informace na vstupu. To je jako s nakupováním. Abyste si udrželi zredukovaný stav svých věcí, musíte být obezřetní při nakupování. Stejně je to s informacemi. V době internetu je toto problém. Dokážete dostatečně rozlišovat důležitost a věrohodnost informací podle toho, z jakého zdroje přicházejí? Nebo si děláte starosti kvůli všemu, co někde někdo publikuje, aniž byste tušili, jestli je to vůbec pravda? Všechno přijímáte a nasáváte jako houba, ale neodložíte nic. Hledat to, co se vám podaří úspěšně zapomenout. Za třetí, staráte se o věci, které se vás netýkají? Vaší starostí není sousedova nová milenka, ani styl líčení té prodavačky ve večerce na rohu. Myslím si, že není nic špatného na malém potlachání a lehkém zhodnocení okolí vlastní optikou, ale nemělo by to přesáhnout určitou mez. Jak se říká, starejte se o své. Máte jistě o co. Na druhou stranu se vás netýká ani to, co o vás míní druzí, protože většinou je to projevem jejich osobního problému, ne vašeho. Za čtvrté, nepřikládáte náhodou všemu stejnou důležitost? Za páté, reagujete automaticky na určitý podnět? Zareagujete vždy stejně. Nepřemýšlíte, jednáte. Je to naučené. Mezi podnětem a reakcí na něj je ale malinkatá prodleva. Může být prakticky nulová ve chvíli, kdy vás někdo naštve a vy okamžitě vyjedete. To kouzelné ale je, že se s ní dá pracovat s tou prodlevou. Můžete ji prodlužovat, jak potřebujete a vymyslet, co uděláte. Nemusíte zareagovat prvním způsobem, jenž vás napadne. A někdy taky nemusíte reagovat vůbec. A to platí nejen v mezilidské komunikaci, ale i v případě, kdy k vám přichází jakákoliv informace. Můžete se rozhodnout, zda ji k sobě pustíte, nebo ne. Za šesté. Myslíte si, že řadu věcí prostě musíte. Ano, musíte se postarat o děti, musíte nakoupit, musíte vydělat peníze. Ale musíte objíždět každý týden 5 kroužků a musíte vydělat každý rok na lyžařskou dovolenou. Musíte, protože se to tak dělá, protože to opravdu chcete, nebo protože by bylo divné to nedělat? Přemýšleli jste o tom někdy? Za sedmé. Nevíte, co je pro vás opravdu důležité. Pokud nemáte jasno v tom, co je pro vás v životě to podstatné, řekne vám to okolí. Maminka, reklama nebo sociální sítě. Nemáte-li jasné vědomí hodnot ve vašem životě, jednoznačné cíle a vizi, i kdyby to podle toho momentálně ve vašem životě nevypadalo, je těžké třídit myšlenky a stavět na nějakém základu. Za osmé. Jste přesvědčeni, že vše musíte zvládnout sami? Navalujete tím na sebe notnou a zbytečnou dávku stresu. A přitom často není pravda, že nemáte nikoho na pomoc. Možná se jen bojíte o to pomoct si říct. A za deváté. Berete život příliš vážně. Možná už se tu dostávám na tenký led, ale berete-li vše smrtelně vážně, a ono to vůbec smrtelné není, zase vám ten stres a to zahlcení té hlavy o trochu povyroste. Život nemá být dřina a čekání na konec ve strachu. Život se má žít a užít. Mentální minimalismus není tak přímočarý jako ten fyzický. Tam stačí dostatečně zredukovat množství věcí, které vlastníte. I kdybyste měli dát pryč jednu věc denně, to je za rok 365 věcí, to už je slušný. Je to jasné, proveditelné a také měřitelné. Jak ale změřit pokrok v technikách mentálního minimalismu? Podle počtu odinstalovaných aplikací, pokud se zrovna snažíte o digitální minimalismus? Těžko. Lidská mysl je tak komplikovaná. A tak nám nezbývá, než zkoumat své myšlenky, vytrvale. Zarazit se vždycky, když se přistihneme, že váháme, bojíme se nebo závidíme, odsouhlasíme něco, do čeho se nám vůbec nechce. Vždycky, když jdeme proti sobě, nebo když je nám trapné říct ne. A zkoumáme, co se to v nás děje. Jak byste to v tu chvíli chtěli jinak? Je to jako s přebíráním předmětů.
Tam se rozhoduji, co si chci ponechat a co může jít. Tedy chci tuto situaci teď takto prožívat, líbí se mi to a slouží mi tahle reakce. A co můžu do budoucna udělat pro to, abych to změnil? Co ze své hlavy můžu nechat jít? Kdybyste si z téhle epizody měli zapamatovat jen 2 myšlenky, ať jsou to následující. Za prvé, o každou věc, kterou vlastníte, se musíte postarat. Zopakuju. O každou věc, kterou vlastníte, se musíte postarat. O co jste ochotni starat se vy? Za druhé, co máte v hlavě, jste si tam povětšinou nedali dobrovolně vy sami. Co tam vy chcete mít? Minimalismus je způsob dívání se na svět. Je to názor, se kterým přistupuju k životu. Ten máme všichni jen jeden a byla by škoda promarnit ho péčí o zbytečné krámy a s hlavou plnou nesmyslů, které nám tam vložili druzí. A pokud cítíte touhu teď hned jít a pustit se do pořádné debordalizace svého domova, je to super a moje epizoda splnila svůj účel, takže jděte do toho. Každá vyhozená věc se počítá. Kdybyste s tím potřebovali trochu pomoct, mrkněte ke mně na web ženasmálem.cz a nebo klidně k někomu jinému, ale hlavně se těch krámů zbavte. Jestli jste doposlouchali až sem, moc děkuji za vaši pozornost, za vaše komentáře, jestli po minimalismu teprve pokukujete, jestli jste měli nějaké předsudky, které se mi podařilo rozptýlit, a nebo jestli už v něm jedete nějakou dobu. A já se na vás budu moc těšit u příští epizody.